temné Disney teorie, které vám možná zkazí dětství. Disney je firma, kterou má spousta z nás spojenou s radostnými animovanými pohádkami z našeho dětství. Jenže tyhle pohádky možná nejsou tak nevinné, jak se zdá, a dost možná obsahují dost temná tajemství. Disney je v současné době asi to největší filmové studio na světě a už dávno nedělají jenom pohádky a animáky. Mimo Pixar, který se taky zaměřuje na animovanou tvorbu, pod Disney spadá například Marvel a Star Wars a poměrně nedávno koupili i 20th Century Fox, pod které spadá řada známých značek, jako například Simpsonovi nebo filmová série Jamesa Camerona Avatar a taky Titanic, Vetřelec a spousta dalších. V dnešním videu se ale zaměříme na teorie primárně o animované tvorbě, a to hlavně na Disney a Pixar filmy, jelikož spousta z těchto filmů skrývá dost temná tajemství. A na ty se dneska podíváme. Většina věcí se bude týkat samotných animovaných filmů, ale poslední bod má částečně přesah do reality a je zároveň můj nejoblíbenější, takže jdeme na to. Hledá se Nemo. První teorie se týká filmu Hledá se Nemo. V tomhle filmu rybička Marlin přijde o svou ženu a všechny své potomky, a to až na jednoho, na Nema. Kvůli tomu je Marlin vůči Nemovi extrémně ochranářský a dává na svého synka extrémní pozor. Nicméně, Nemo je velmi zvídavý a chce prozkoumat tajemný útes. Když je pak nečekaně unesen daleko od domova a skončí v akváriu, kterým si vyzdobil ordinaci zubař, tak se Marlin nečekaně dostává do role hrdiny a snaží se svého syna zachránit. Jo, a taky se k němu přidá Dory. Teorie o tomhle filmu tvrdí, že se Nemo nikdy nestratil, protože nikdy neexistoval. Na začátku filmu, kde je Marlinova rodina napadena, tak přijde o všechny své potomky a svou milovanou ženu. A podle téhle teorie přišel i o Nema, a ten Nemo, kterého sledujeme ve filmu, je pouze výpod Marlinovy fantazie, který funguje jako forma vyrovnávání se s traumatem. Teorie nahrává i to, že slovo Nemo v latině znamená nic. Doslova nic. Dál tahle teorie tvrdí, že se film dá rozdělit na 5 částí, které reprezentují 5 stádií truchlení. Popírání, což má představovat to, že Marlin nechce pustit Nema do školy, hněv, když Marlin křičí na Nema, že plave moc daleko, smlouvání, když Marlin plave přes oceán a hledá Nema, bezmoc, když vidí, jak je Nemo spláchnutý do toho plivátka u zubaře, a nakonec smíření se skutečností, když se Marlin smíří se svou minulostí a pustí i Nema do školy. Jo, na to, že ten film jenom o rybičkách, tak tahle teorie tomu dává dost větší hloubku. Zhůru do oblak. Film Vzhůru do oblak vypráví o 78-letém prodejci balónku Karlovi Frederiksenovi, který si po smrti své milované ženy konečně splní celoživotní sen o dobrodružstvích a rozhodne se na svůj domek přivázat tisíce balónků a odletí s nimi do divočiny Jižní Ameriky. Až příliš pozdě ale zjistí, že se k němu potají připojil nadšený 8-letý průzkumník divočiny jménem Russell. A takhle začne jejich společná pojď do ztraceného světa, v němž se setkávají s všemožnými zvláštními, exotickými a překvapivými postavami. Jenže, co když má tohle radostné dobrodružství o dost temnější podtón? Na začátku filmu se Karl dozví, že musí svůj dům opustit a přestěhovat se do domova důchodců. Jenže právě potom se rozhodne se svým domem uletět. Tahle teorie ale tvrdí, že Karl tu noc, kdy zjistil, že musí svůj dům opustit, předtím než uletěl, zemřel ve spánku. A tím pádem celý zbytek není o dobrodružství v Jižní Americe, ale o cestě na druhou stranu, do posmrtného života. Protože nejspíš by potřeboval víc balonků na to, aby unesli celý dům. Dům má reprezentovat cestu duše do světa duší a Russell má být strážným andělem, který má dohlédnout na Karlovu cestu. Údajně ty odznaky, co sbírá, mají být úkoly, které anděl musí splnit, aby získal své křídla. Takže ten poslední chybějící odznak je poslední úkol, který musí splnit. Důkaz toho, že tenhle film se ve skutečnosti neodehrává v reálném světě Pixaru, je i to, že pejsek Duck, který doufám, že se teda takhle v češtině jmenuje, má obojek, který umožňuje zvířeti mluvit lidskou řečí. A taková technologie v žádném jiném Pixar filmu neexistuje, pokud teda bereme v potaz propojený Pixar vesmír. No, ať je to tak nebo tak, tak tenhle animák je prostě boží a obě verze příběhu jsou ve finále hrozně hezké. A hrozně hezké by bylo, kdybyste mi dali odběr a like na tohle video. Ať ho trochu pošoupneme v YouTube algoritmu a já se můžu téhle tvorbě věnovat dál. Děkuju moc a pokračujem. Lilo a Stitch.
V tomhle filmu Disney pokračuje v tradici, kde spousta jejich hlavních postav jsou sirotci. Jelikož Lilo žije se svou sestrou Nani, doufám, že se takto jméno vyslovuje, která ji vychovává poté, co jejich rodiče zemřeli. Lilo se ve filmu setká s nejvíce hledaným mimozemšťanem v celé galaxii v domnění, že si adoptovala ošklivého psa, kterého pojmenovala Stitch. A až později se dozví, že je Stitch výsledkem genetického experimentu, který utekl z cizí planety a ztroskotal na Zemi. Nicméně, tahle teorie není o Stitchovi, ale právě o Lilo a Nani, respektive o jejich rodičích. Ve filmu je totiž tenhle pracovník sociálních služeb, Cobra Bubbles, nejsem si jistý, jestli se tak jmenuje v češtině, ale pan Bubbles, budeme mu říkat, který je bývalý agent CIA a nyní pracuje v sociálních službách a dohlíží na výchovu Lilo, protože Nani je pouze 19 let a musí dokázat, že je schopná Lilo vychovat i přes svůj mladý věk. Nicméně, tahle teorie tvrdí, že pan Bubbles dost možná není žádný sociální pracovník a stále pracuje pro CIA, protože od ní nikdy ani neodešel. A ten důvod, proč na Lilo a Nani dohlíží a vydává se za sociálního pracovníka je ten, že je prostě v utajení. Údajně totiž pracoval s rodiči Lilo a Nani, kteří taky byli agenti CIA, ale bohužel při vykonávání své práce zemřeli. A Cobra, nebo pan Bubbles, dohlíží na to, aby jejich dcery byly v pořádku. Dost možná si s jejich rodiči byl hodně blízký a dal jim nějaký slib, že se o holky postará. Ale aby uchoval jejich utajení, tak se vydává za pracovníka sociálních služeb, protože se díky tomu mohl dostat k holkám blíž. Ledové království. Tahle teorie je z dnešního videa moje úplně nejoblíbenější, protože je zároveň dost možné, že tahle teorie není teorie, ale realita. Animák Ledové království z roku 2013 vypráví příběh o sestrách Aně a Elze. Anna společně s Horalem Kristofem a jeho věrným sobem Svenem hledají Elzu, která za pomocí svých ledových kouzel uvěznila království do věčné zimy. Takhle to zní jako docela hezká pohádka, že? A taky že je. Jenže, co když Ledové království slouží jen jako zástěrka pro ututlání obří konspirace? Ledové království je v originále Frozen, což znamená zmrzlý nebo zamrzlý. Existuje totiž konspirační teorie, která tvrdí, že Walt Disney, zakladatel firmy Disney, byl těsně před svou smrtí zmražený, aby jednoho dne mohl být oživen a žít svůj život dál. Dokonce tahle teorie tvrdí, že je jeho tělo ukryto pod atrakcí Pirátů z Karibiku v Disneylandu. Což jako na jednu stranu je dost zvláštní, aby byl ukrytý takhle na očích a ne v nějakém víc hlídaném objektu, kam nechodí masy lidí. Nicméně dřív, když jste si do Google zadali Disney Frozen, tak vám vyběhla řada stránek, které na tuhle teorii odkazovaly. Jenže teď? Všude je jen animák Frozen a člověk musí trochu hledat, aby se k tomuhle dostal. Takže to není na první dobrou jasné, takže tím pádem kdokoliv si vyhledá Disney Frozen, tak mu první vyskočí animák a ne nějaká konspirační teorie. A právě podle téhle teorie Disney film vydalo, aby utajili skutečnost, že Walt Disney je doopravdy zmražený. To jestli je zmražený nebo ne, jako nevím, popravdě si to nemyslím, ale minimálně je asi fakt to, že vydáním animáku Frozen Disney tuhle konspirační teorii poměrně jako zastínil, ututlal a trošku schoval. Pokud jste video dokoukali až sem, napište mi do komentáře tohle emoji, abych věděl, kdo z vás je opravdovej frajer nebo frajerka. Taky mi do komentářů můžete napsat svoji oblíbenou teorii a taky jestli byste chtěli další díl. Jelikož těch Disney teorií je fakt hodně, ale jakože fakt hodně. Takže pokud bude zájem, rád udělám další díl. Mezitím můžete kouknout na nějaké jiné video, dát odběr a u dalšího videa zase v úterý. Čau!